Dámy a pánové, vážení přátelé, naším dnešním hostem v pořadu Ztráty a nálezy je plzeňský výtvarník, karikaturista, ale taky předrevoluční disident a porevoluční politik, dokonce poslanec České národní rady Vladimír Líbal. Dobrý den, Vladimíre. Dobrý den, dobrý den. Zapomněl jsem na něco? Jo, zapomněl. Povídejte. Taky jsem byl ještě úředníkem. No to je pravda, k tomu jsem se chtěl dostat. Velmi dlouhou dobu, no. Úředníkem kultury. Kultury, no. Tak to ani není vlastně úředník, protože jak vás tak znám, byste to dělal spíš s radostí, než že byste musel. Jo, mě to hrozně bavilo, no. Bavilo mě to jak na magistrátu, kde jsem začínal v roce 92 vlastně, co jsem už se nedostal do poslanecké sněmovny a posléze na kraji, na krajském úřadu. Takže krajská taky... kulturní politika, město kultury 2015 a tak dále, že? Ano, ano. K tomu všemu se ještě dostaneme a dlužno dodat, že vy jste k tomu měl takovou docela výraznou průpravu z mládí, protože vy jste byl velkým průkopníkem Franka Zappy v Čechách. Já nevím, jestli průkopníkem. propagátorem spíš. Propagátorem spíš. Já myslím, že těch lidí v Čechách bylo ku podivu daleko, daleko víc. Je to zajímavé. Frank Zappa tady tenkrát měl velkou oblibu a byl hodně populární. Ale nesmělo se to moc říkat. Ne, to se nesmělo v podstatě skoro vůbec říkat. A já si pamatuju, že při výsleších na STB tak někdy zaznívalo, my vám toho Zappu vytlučeme z hlavy. Pane jo. Přitom Zappa byl někdo, kdo satiricky pojímal americkou politiku a strefoval se do ní velmi výrazně. Takže kdyby trošku věděli. Takže kdyby věděli, jako já nevím, co v tom bylo. Jo. No, asi svoboda. Přesně, to jsem chtěl říct, jakože asi to bylo to nejhlavnější, co nás vlastně všechny zaujalo, nebo ty lidi, kteří se o to zajímali, že z té muziky, z té jeho tvorby byla prostě cítit svoboda a vyslovení svýho názoru a tak dále. Tak to jsme se dostali hluboko před revoluci. Jo, jo. A to jste tak, ještě nebyl v Plzni vůbec. Ne, já vlastně pocházím z Mělníka a v roce 84, protože jsme tady dostali byt s manželkou, tak jsme se přestěhovali do Plzně a od té doby vlastně jsem v Plzni, takže já jsem rodilý Mělničák. Jasně, a teď už jste Plzeňák, teda každým soulem, by se dalo říct. No, tak teď už jako spíše Klabavák. Jasně, to počítám dohromady všechno. Bydlím v Klabavě, ale samozřejmě tak z Plzní už jsem neodmyslitelně spjatý a jako Plzeň se stala pro mě vlastně druhým městem, ve kterém jsem působil. No. Když jsem o vás říkal propagátor, tak vlastně to bylo docela trefné, protože vy jste tady v Plzni v tom roce 84 začal pracovat jako propagátor výlohový, ne? Jo, jo, drobné zboží Chep, no, no. Kde jsme vlastně, já teda nikdy nearanžoval, protože to mi nešlo. Já prostě byl na ty manuální práce, jsem byl takzvaně levý. A vy jste vymýšlel tu výtvarnou koncepci. Ale vymýšlel jsem vlastně, jak ta výloha by měla vypadat a co by tam mělo být a tak dále a tak dále. No. A tam to šlo volně? Tam vám do toho nikdo nemluvil? Ne, nemluvil. Ku podivu ne. Já měl dobrýho šéfa, který dokonce, jestli to takhle mohu nazvat, měl ty moje věci rád. Takže naopak mě podporoval jako v tom, co jsem dělal a tak dále. No. Tak snad jako... Jo, tak bylo to hezký, no. A s tou undergroundovou kulturou jste pokračovali i tady v Plzni? No, bylo to samozřejmě velmi postupně. My jsme vlastně s tím svým kamarádem Heřmanem Chromým a ještě dalšími lidmi na Mělníku, Vojta Lindaur mimochodem, asi pamatujete to jméno, bohužel 3 roky tomu nazad, co vlastně umřel v 60 letech. No, bohužel. A tak s těmi jsme vlastně začínali na Mělníku. Začínali jsme na téma hippies a muziky Jima Hendrixe, Led Zeppelin, Pink Floyd a tak dále. Dělali jsme poslechové diskotéky na Mělníku v krásné budově. Fakt to bylo nádherný. A už to bylo hledáčku. Je to jasné. Dělali jsme to 4x a už se toho domákla STB a tak nám to zatrhli a od té doby vlastně už jsme s tím skončili, nebo s těmi poslechovými diskotékami, ale vrhli jsme se na Franka Zappu, protože nám všem se líbil a začali jsme dělat takové jako hudební divadlo,
z jeho texty, který Vojta Lindauer velmi, velmi pěkně překládal. Opravdu, a to bylo už tady v Plzni potom? To bylo ještě na Mělníku. Mm-hmm. To bylo ještě na Mělníku. S tím jsme jezdili vlastně po celé republice, ale neoficiálně, protože nikde by nás nevzali. Takže po různých stodolách a hospodách. No, tak to je divočina. Ale jo, bylo to zajímavý. No a pro český underground vlastně jsme dělali takovýhle produkce. No a pak jsme se přestěhovali, nebo já respektive do Plzně, no a s tím Heřmanem Chromým vlastně už jenom ve dvojici jsme pokračovali dál. A vlastně ta naše poslední věc, Pepíková garáž, což je v originále trojalbum od Franka Zappy, jsme stáhli do hodiny a s tím jsme zase vlastně objížděli celou republiku. Jak se to tenkrát dalo pro Boha tohle to dělat? Byli lidi, kteří to vždycky nějak měli o to zájem, tak se nějak ozvali, jestli bychom nepřijeli, připravili nějaké jeviště, nějaký prostor pro to. A... Tak jinak, kolikrát jste byl Bartolomějský na výslechu? Bartolomějský ani jednou. Já jsem chodil sem na nábřeží. Jo, jo. No a vlastně tato produkce nebo toto hudební divadlo skončilo tady v Plzni, ku podivu, nebo ne, ku podivu v úvozovkách, v plzeňském Wi-Fi klubu a to bylo naše poslední vystoupení. Tam vás rozehnali, jo? Ne, ne, nerozehnali, všechno proběhlo v pořádku a tak dále, ale někdo to udal, STB, no a skončilo to u soudu, no, takže, který nás, konkrétně pan Baxa, jo. Dnešní soudce správního soudu, tak nás tenkrát osvobodil. Že dokázal vymyslet... Což tedy klobouk dolů do dneška. Jsem mu opravdu vděčný, protože ten tlak na něj byl ze strany STB opravdu velký a měl nakázáno, aby nás odsoudil za výtržnictví. Aha. A to byl jaký rok? 84 nebo 5. Mm-hmm. Takhle nějak, myslím, že to bylo. No. Přeskočme těch pár let, co ano. bylo dál. A pojďme k tomu roku svobody, k roku 89. To pro vás musela být obrovská úleva, obrovské protržení těch hrází, nejpevnějších hrází socialismu. Vy jste se do toho vrhnul po hlavě a tu revoluci tady v Plzni jste dost masivně dělal. Vy jste byl jednou z těch hlavních postav tady. No, my jsme vlastně zakládali Občanské fórum tenkrát, organizovali jsme ty demonstrace na náměstí republiky. A no, bylo to, to byla doba, na kterou na jednu stranu velmi rád vzpomínám, protože, jak říkáte, ten pocit úlevy a toho, že vlastně konečně padnul ten pro mě osobně nemožný režim, který jsem fakt neměl rád, tak na druhé straně jsem si uvědomoval, že to nebude vůbec jednoduchý, že dostat se z toho těch 40 let, že to nebude žádná procházka růžovým sadem a to jsem nějak jako už tenkrát tušil, že to nebude žádná procházka, že nám to všechno nespadne samo do klína, že o spoustu věcí se prostě budeme muset zasloužit. No. Ale znovu říkám, rád na to vzpomínám, ale dělo se tenkrát toho tolik, že si na spoustu věcí prostě už nedokážu vzpomenout. Jako to bylo neustálé schůzování a přecházení z místa na místo, organizování těch demonstrací. A... Jaká byla nejsilnější vzpomínka? Měl jste strach, že se to třeba zvrtne zpátky? Mám jednu výraznou vzpomínku, když jsem jel, to byla myslím středa, den potom, co jsme vlastně ustanovili to Občanské fórum zdejší plzeňské, a já si vzpomínám do dneška, jak jsem ráno, druhý den na to, jel do práce. No a studenti přes noc nelenili a vylepili všude ty kontaktní osoby za Občanské fórum, kde jsem byl teda mezi nimi. Jo. Míra Anton a Petr Formánek a tak dále. A tam jsem si říkal, no tak teď, kdyby se to obrátilo, tak je to prostě úplně jasný. A nutno říct, že nebylo to od toho daleko. Čekal jste, kdy si pro vás přijdou, jo, podle seznamu. Jako myslím si, že by se s náma vůbec nemazlili. Jako. Takže naštěstí to dopadlo docela dobře. No. Na jednu stranu. No. Vy jste zmiňoval, že těch 40 let, že jste věděl, že to bude trvat nějakou dobu, než se to překlene, než se dostaneme nějak dál, řekněme.
Ale dneska už je to 30 let, víc než 30 let a už asi se na to nemůžeme úplně obracet a jakoby vymlouvat na to, že tady 40 let bylo něco. Jak to vidíte dneska? No, nevidím to. Nevidím to zrovna růžově. Zvláště dnes, kdy tady máme spolu rozhovor, tak vlastně jsme v situaci po té slavné v uvozovkách sobotě, kdy bylo oznámeno, že... Narážíte na kauzu Vrbice. Ten výbuch ve Vrběticích, že způsobili ruští agenti, což je naprosto šokující zpráva. Já jsem tomu nemohl zpočátku vůbec uvěřit. Vypadá to, že to skutečně podle všech těch výpovědí a zpráv, které máme k dispozici z veřejných zdrojů, že to skutečně tomu tak bylo. A mě na tom udivuje, že... Víte, já vím, že to je složitý, je to komplikovaný a tak dále, ale že to bohužel existuje spoustu lidí, ještě pořád spoustu lidí, kteří spíše věří tomu, že to je vymyšlený, že to organizovala Evropská unie a NATO a Amerika a tak dále. To mě udivuje, to mě opravdu hodně udivuje po 30 letech, že pořád ještě takovéto vědomí tady v některých lidech vlastně může být. A dost, jako je to pro mě hodně, hodně depresivní, že něco takového tady vlastně může ještě existovat. Po všech těch zkušenostech, který pro Boha z Rusy máme a Sovětským svazem a tak dále. A tak dále. Nevím, je to složitý. Je to složitý, já vím, že ne všem lidem se žije dobře. Jsou tady samozřejmě lidi, kteří jsou chudí a tak dále. Je to pochopitelně hodně. A ten tlak, který vlastně je dneska ze všech stran, tak není jednoduché se v tom všem vyznat. To já všechno uznávám, ale přeci jenom jakýsi základní gro nebo základní nějaký směr by člověk sobě měl mít nějakou tu morální hodnotu, dejme tomu. Pojďme se vrátit zase zpátky do dob, kdy jste tenhle ten svobodný svět ještě ani nebudovali, spíš o něm jenom sněli, protože tady vidím Charta 77, jedno to dílko vedle vás, plakát, tak ono se to tak všechno u vás prolínalo, že jo, i jako ta politika, tvorba a tak dále. Jo, to bylo, ano, přesně tak. No, vlastně já jsem v té tvorbě, kromě té volné, pochopitelně, kde mě hodně baví jaksi tak geometrické obrazce a tak dále, tak některé taky ukážeme, Vladimír, pardon, promiňte, ale některé taky můžeme ukázat, že jo? Já doufám. A tak vedle toho jsem se věnoval ještě tvorbě, která jaksi reaguje na to dění okolo sebe a příkladem právě toho je třeba tenhle ten plakátek malý na výročí Charty 77. A to bylo kdy děláno? A když bylo, myslím, 30. výročí, to znamená, teď to musím rychle spočít. 77, 8, 9, ne, to vlastně 2007. Víc, to nebylo 30. výročí, to bylo 40. Tak 17. 17, no, 17, jo, jo. Ano, 17. No, takže to byla taková jako ta moje na to drobná reakce. No, Global Burger, ten mě teda natchnul. Už se dostáváme k takové té vaší karikaturistické tvorbě. Jo, to mám takový jako asi dvě polohy. Právě karikaturistická. To jsem si na vás vymyslel, já si kolem. Omlouvám. A ta druhá poloha je spíš taková volnější, kreznější, nebo spíš práce s tou tuškou, která mě samozřejmě velmi baví. To je nádhera. Což mimochodem tohleto, třeba tato ukázka tady, to je ilustrace ke Kafkovi, k zámku, k procesu. Není to přímo nějaké jedné knize, ale spíš tomu kafkovskému absurdnímu světu, který on vlastně ve svých dílech představoval, nebo o kterém vlastně on psal. Tady jsou z toho další ještě ukázky. Je to parádní, musím říct, má to nápad a zároveň úžasně uděláno. Tak to je taková ta vážná poloha, bych řekl, té vaší taková tvorby. Taková vážnější, no. A pak jsou tady ty karikatury, které zase teda mě úplně odzbrojily, musím říct. To teda jsem se hodně nasmál, když jsem se na to díval těsně před vysíláním. Jo, tak to jsem rád. Synu, je to tvůj prezidentský program nebo výčet tvých hříchů tady ve zpovědnici? No, jako opravdu. Kam na to chodíte, Vladimíre? Oh.
to je, víte, na to se velmi těžko odpovídá. To, nad tím musíte chvíli přemýšlet a pak možná na něco přijdete. No. Musí dojít nějaký zkratce, nějaká jiskra. Jo. Něco tou hlavou by mělo proběhnout a přiznám se, omlouvám se, ale nejlépe se mi nad tím přemýšlí na záchodě, protože tam je ten prostor sevřený a ty myšlenky nikam neutíkají. Něco odchází a něco přichází. Tak nějak. Ne, opravdu, jako tam se mi nad tím nejlépe přemýšlí, no. Ale to říkám opravdu v uvozovkách. Takže někdy k něčemu dojdete, ale jsou chvíle, v okamžiky, kdy člověk na nic nepřijde, no. To se může stát. To jasné. Já mimochodem obdivuju karikaturisty, kteří tvoří denně. To je řehole, protože prostě víte, že musíte každý den něco vymyslet, jo. Takže to není žádná legrace. Vy jste dělal i knížky, máte jich taky pár. Taky. Jmenujte. Asi na prvním místě bych jmenoval knihu pohádek Čert má kopyto, která vyšla vlastně jako samizdat v 88. roce, tuším, teď nevím přesně, ale myslím, že 88. v rámci edice Just ještě umíme sami tvořit. Mm-hmm. A vlastně byl to první samizdat, kde byla barevná obálka. Mm-hmm. Takže ta knížka je tímto tak trošku v rámci toho celého samizdatu českého, nebo československého tehdy, tak je vlastně dost ojedinělá a snad se do jisté míry nějak zapsala do dějin právě tohoto samizdatu. A byla to kniha pohádek, Hudka, Ivan Martin Jirous, Egon Bondy a různí autoři prostě, který tam dali svoje pohádky. Mimochodem nádherné pohádky od Ivana Martina Jirouse. Nádherné pohádky. Opravdu asi nejhezčí pohádky, které jsem čítával dětem před spaním a taky se jim nejvíc líbily vždycky. To opravdu krásný, nádherný. A po revoluci bylo co za knížky? Ono toho bylo víc. Knížky, které byly, nebo knihy, které vydávali zdejší spisovatelé, pan Pexidr, pan Čech, ještě nějaký další. A asi bych mohl vyjmenovat dvě knihy matematiky. No. To je zajímavá věc. Pro první a druhý ročník, který jsem vlastně ilustroval na konci 90. let pro státní pedagogické nakladatelství. Ještě tenkrát existovalo, mám dojem, že už dneska není. Nevím. To je ohromná šíře vlastně té tvorby, Vladimíre, kterou jsme tady v náznaku se snažili probrat. Co vám dělá největší radost, když se takhle ohlédnete za tou svojí tvorbou? Na co jste jakoby nejvíc v úzovkách pyšní? Asi nejvíce na ty obrazy, které spadají, dejme tomu, spíš do té volné tvorby, které jsou už většího formátu, ty jsou na A1, kresby tuškou, ale některé jsou i barevné, ale především kresby tuškou. Mě to prostě baví s tou tuškou. A kdy bude výstava? Kresby. Kdy se na to ještě můžeme podívat, bude možné? Už to bylo vystavené několikrát, mimochodem právě už taky na Mělníku, ale i tady v Plzni. A chystáte v Plzni? To zatím ne, protože je to možná, nerad se tomu přiznávám, ale teď jsem malinko zlenivěl a nic nového v podstatě teď nemám. Ale blíží se velké výročí vaše kulaté. Narození nové. No, to by se možná zasloužilo. Za 3 roky, za 4 roky. No tak pomaličku už na tom začít pracovat. Jo, no, taky se dožiju, pochopitelně, to je otázka, nikdy člověk neví. Ale jo, budeme se těšit. Takže já doufám, že opět přijde ta chuť do toho nějaká, že se do toho pustím, jsem v důchodu, takže vlastně čas na to mám, takže... A když se podíváte na tu společenskou a dejme tomu politickou kariéru, kterou jste udělal, my jsme tady zmínili jenom, že jste byl poslancem po revoluci, pak jste tady pracoval v kultuře, o tom jsme něco malinko řekli. Když se ohlednete tady za tím obdobím nebo za touhle etapou svého života, tak co by se z toho vybral, co pro vás bylo nejzajímavější nebo nejnosnější? Je, tak pochopitelně asi možná to nejzajímavější bylo to dvouleté působení v České národní radě, protože to by mě nikdy v životě předtím nenapadlo, že člověk se vlastně může dostat až na špičku, tu politickou špičku, dejme tomu,
což tomu tak bylo. To vlastně tak je. To jste si udělal celý obrázek o různých lidech. Jo, jo, to každopádně. A musím říct, jakkoliv to na to nevypadá z té televize nebo z těch zpráv a tak dále, že to nebylo jenom sezení v tom parlamentu. Ono to bylo spousta jiné práce, dejme tomu i tady v rámci toho poslaneckého mandátu, i tady pro Plzeň, protože jsem vlastně kandidoval za Plzeň, respektive za Západočeský kraj tenkrát. A vzpomínám si na zasedání, která byla třeba dejme tomu od 9 do rána až do 3 do rána druhého dne, takže to opravdu to bylo... Ono to bylo hlavně náročné psychicky. Všechny ty informace být neustále ve střehu a v pozornosti, tak to udržet, jako to nebylo vůbec jednoduché. A co myslíte, že se povedlo za ty dva roky třeba, kdy jste tam byl, co se povedlo? Jsou to ztráty a nálezy, tenhle pořad. A když bychom to obrátili právě na to působení vaše v parlamentu, co myslíte, že se vám tam povedlo a co třeba úplně ne? Mně se, upřímně, mně se moc nedařilo hovořit na plénu. Protože jsem měl obrovskou trému a já nebyl schopný se k tomu řečnickému pultu odhodlat tam vlastně jít a mít tam nějakou řeč. To teprve až v závěru jsem nějak jako tenhle ten ostych ztratil. A je pak... takhle ostřílený z výslechů STV. A to prostě, ale když máte mluvit před dvěma sty lidmi a k televizními kamerami, tak je to úplně něco jiného. Jo? To prostě, to tak je. Kde by taky člověk tomu přišel, že jo? Předtím. Takže to byla jedna věc, na kterou nejsem zrovna příliš hrdý. Ta druhá věc, která si myslím, že se celku podařila, ale i obecně, a mám na to snad i nějaký malinký podíl, že se nám podařilo vlastně překlopit tu legislativu z té, dejme tomu, komunistické do podmínek, které spíš jako vyhovovaly svobodné společnosti. Jo. A tam se vlastně stavily ty základy toho našeho pozdějšího vývoje. Tak si myslím, že to je asi něco, na co, s čím jsem docela spokojený. Měli bychom asi skončit v Plzni to naše povídání. Ano. Tak se vraťme k tomu vašemu působení, kdy jste byl mnoho let vlastně v rámci té plzeňské nebo krajské kultury. Co myslíte, že se povedlo? Nebo třeba ten rok 2015 byl podle vašich představ? Já jsem nejvíc hrdý na to, že se mi podařilo dát dohromady koncepci kulturní politiky města Plzně v roce 2001. Byla to vůbec první koncepce kulturní politiky v rámci České republiky, takže strávil jsem nad tím rok práce. To je pěkná věc. Je to vlastně takováhle bichle, ve které popisuju všechno možné, co se týče kultury, plus s návrhem, jak pokračovat dál a tak dále. A myslím si, to, že vlastně Plzeň od té doby měla funkční kulturní politiku, takže to přispělo k tomu, že Plzeň dostala ten titul Evropské hlavní město kultury 2015, protože to bylo jedním z požadavků té Evropské komise, která vlastně posuzovala kandidátky jednotlivých měst, které se přihlásily do té soutěže. Takže snad taky se malinko tady něčemu možná přispěl. Děkuju moc, Vladimíre. Taky děkuju. Hlavně děkuju za to, pozvání. Co máte za sebou. Já věřím, že ještě taky před sebou, že těším se na tu vaši výstavu a na ty vaše další díla, že se zaspěju vašich karikatur a tak dále. A moc děkuju, že jste přišel dnes sem do mého pořadu Ztráty a nálezy. Taky děkuji, ještě jednou. Naším dnešním hostem byl výrazný plzeňský výtvarník Vladimír Líbal. Mějte se hezky a příště se na vás zase budu těšit.